So let's just quickly talk about the pickup system on our guitars. Pojďme se jenom rychle podívat na systém snímačů na téhle kytaře. Now most guitars, acoustic guitars, you will see will have a piezo system or piezo, if you're American. Většina kytar bude mít piezo snímač pod kobylkou. Now that basically is a transducer system that sits underneath the saddle of the guitar, and that picks up just the string sound of the guitar. So it's not picking up really anything what the guitar is doing. Problém je, že takový piezo snímač vlastně snímá pouze pohyb strun a vůbec nereaguje na to, jak se chová tělo kytary. So we want to develop a system whereby actually we're picking up the vibrations at the top and actually the dynamics of what the guitar are doing. Proto jsme vyvinuli systém, který snímá pohyb desky a vibrace v kytaře. And we've done that in two ways. One of those is a body sensor, which you can see here. První je senzor, který snímá pohyby těla, který vidíte tam, to kulatý přilepení. Now that body sensor is a magnet that sits inside some iron oil. Je to magnet, který je zasazený v oleji. Yeah, like an oil, and it stops the magnet from hitting the sides when it moves. When you've got current, it makes it move. So it sits inside this cup, put the top on it, stick it on the top of the guitar. Magnet je umístěn v oleji, který je v takové kapsičce a je to přilepený na té desce. Ten olej brání tomu, aby ten magnet narážel do stěn. We also wrap coil around it. Kolem toho magnetu je cívka. And effectively it's a microphone. Takže vlastně získáte mikrofon. Interestingly, this actually came out of some tests that were done on microvibration with earthquake sensors. Podobný senzor, nebo tento senzor vlastně vznikl ze senzoru, který má měřit vibrace při zemětřesení. Because they're actually a very similar thing. They put the sensor in the ground, it's a magnet, and as soon as there's movement from the earth, the magnet moves, and they can pick up the movement from what's happening on the earth. So it's a very similar inspiration on these. Ten snímač na zemětřesení je vlastně magnet, který umístí v zemi a jakmile zem se začne třást, tak ten magnet kopíruje ten pohyb. It's picking up the top as it moves. Takže tenhle magnet kopíruje pohyb té vrchní desky. We also have a pickup in here, and this is just a string pickup, so this picks up the sound of the strings. Okay, it's a Sumerian cobalt single pole pickup. To je vlastně jednocívkový snímač, který snímá pohyb strun. Yeah. Can anyone see anything a little bit strange about that pickup? Vidíte všimáte si něčeho zvláštního na tomhle snímači? Yeah. One coil is missing. You win. So there is a reason for that, and the reason is your B string is your loudest string because it's got the most steel content. Chybí tady jeden magnet právě protože struna H je nejhlasitější, obsahuje nejvíc vlastně toho železné. Is the neck anywhere? Oceli, nejvíc materiálu. Okay. Magnet pro strunu H jsme umístili do krku. Okay. So what that does is the magnetic field comes across here, goes back down again. So what that means is all your strings are now balanced. Takže to magnetické pole má potom jiný tvar kolem té struny H a máte vyvážený zvuk na všech strunách. As Frank said, we've got a preamp here, and that was originally designed by Rupert Neve. Rupert Neve done a lot of the mixing desks, the Beatles, all those big bands that recorded on these desks. He originally did the design for these. We've now gone through a couple of different generations, and this is the latest generation of preamp. It's actually a studio grade preamp. Takže je tam samozřejmě předzesilovač, ten předzesilovač je na úrovni studiových předzesilovačů. You've got a switch here. Je tam přepínač. Okay, which you can just switch with your finger, like that. Můžete během hraní prstem přepnout. Okay. What that does is it switches off body sensor. Tento přepínač vlastně vypíná ten senzor. So you can just have that one if you want. Takže můžete používat pouze ten magnetický snímač pod strunou. Couple of other things. Fuse string ground. Další věc, uzemnění strun. So I don't know how many of you play live and have had a spark from a microphone. Možná, že se někomu z vás stalo, že když jste hráli na pódiu, tak jste dostali jiskru od mikrofonu. Takovou ve bříšky. That's potentially lethal and actually potentially can kill you. If your heart is, contracting and that current comes through, boom, you're gone. Za určitých okolností vás tenhle vývoj může i usmrtit. This will actually
There's a fuse here, small fuse. Tady je pojistka. That'll actually blow and will stop you from dying, which is a thing. Tahle pojistka vám zachrání život. So that's easy to replace. The guitar will still sound, but it might just pick up a little more interference. Když praskne ta pojistka, kytara bude dál hrát. So literally just pops in and out. Ale je jednoduchý ji vyměnit. Okay. Now we also do as a relief cut on the outside here from waist to waist. I'll pass this round so they can see that. But it's like an extra cut on the edge of the guitar. Máme tu takový drobný zářez nebo výřez podél obvodu kytary vevnitř. What that does is it gives just a little more movement to the edge of the guitar. Because actually most of the sound is actually happening around here. Okay? Most of the movement on the top is happening in a plate size. Většina pohybu je tam, kam Dan ukazuje rukou. Většina pohybu desky při hraní. And that, I'm afraid, dispels the rumours of cutaways and do they affect the sound of the guitar. Což vyvrací obavy o to, jestli výřez ovlivňuje nějak zvuk kytary. Teď myslíme tenhle výřez tady. You've got a huge brace here. Tam je velké žebro, silné žebrování. This part of the guitar is super stiff. Okay? Ten asi nejpevnější část kytary. Takže když máte výřez, není žádný rozdíl ve zvuku, protože tam ta kytara stejně nerozumí. Okay? So, I know I've talked fairly swiftly about all of that, but those two things are really unique to Taylor, and they make Taylor guitars very unique in the marketplace we're in. No one else is making a pickup system like we're making, and no one else makes a neck system like that, where you can have perfect neck angle throughout the life of the guitar as long as you have it. Taylor nabízí v současné době 12letou záruku na všechny svoje nástroje a ať už máte nový nástroj nebo starší nástroj, můžete na internetu mít sériové číslo, zaregistrovat ho a okamžitě získáváte 12letou záruku. So that's new and old. Pro nové i staré nástroje. Okay. So let's just demo the S system very quickly for you. Zkusíme si zkusíme si, jak funguje ten So what I'll do is Začneme hrát čistě akusticky a budeme pomalinku zesilovat. Měli byste slyšet, že ta charakteristika toho zvuku se vlastně vůbec nezmění. Jenom zesílíme zvuk tady. Cool. Much more better representation of the actual sound of the guitar. Ta reprezentace toho zvuku, akustického zvuku kytary je daleko věrnější než u běžných snímačů. Okay, let me just push off. Is that on? There you go. Okay, so there's the body sensor. See that? Turn it off. It's off now.